Nazdar nerdi, jsou tady další komiksové bubliny a dokončení superhrdinských novinek, kdy tenhle díl udělá radost hlavně DCčkářům, protože až na jednu Marvelovku tady mám tuto kupu DC komiksů, opět znovu zrození a komiksový komplety a potom tady toho mega supermana od Alexe Rosse, kterým s dovolením začnu, protože ho potřebuji uklidit do knihovny. Pokud nevíte, o co jde, tak projedu rychle suprácký komiksy, který vyšly za poslední měsíc, v tomhle případě 2 měsíce. Stručně vám řeknu, o čem to je, proč si to pořídit, nepořídit a dám tomu jakýž takyž hodnocení. Palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo takové rozpačité krčení rameny. Což prosím vás nemá nic jako společného s hvězdičkama. Já můžu tříhvězdičkový komiks by klidně mohl spadnout do každé z těch 3 kategorií. Jo. Tady je důležité to, co říkám. No. Začněme tedy Supermanem od Alexe Rosse. Je to obří mega monster formát od krváků, což je super, že jako se pouští tady do těch komiksů mimo klasický paperback. Je to stejná velikost, stejně udělaný jako Svoboda a spravedlnost, akorát je příběh čistě teďka zaměřený na skautíka Supermana. Jmenuje se Mír na zemi a i když to dělá Paul Dini, který stál třeba za Batman The Animated Series, tak ten scénář je takový strašně zvláštní a Superman je, nebo celý je to takový hrozně idealistický a na můj vkus je tam ten Superman až jako moc naivní. On se tady rozhodne, že pomůže lidstvu nejvíc tím, že bude bojovat proti hladomoru. Což už je věc, kterou by jako Superman asi moc dělat neměl, nebo když čtete ty modernější komiksy, tak tam je přístup superhrdinů spíš ten, že my se držíme v pozadí a tady ty globální problémy vůbec řešit nebudeme, jo, to by si mělo lidstvo vyřešit samo. AKA, kdyby v komiksech jednou Superman vyřešil hladomor, co bychom tam řešili potom dalších 20 let, že jo. No a protože má Amerika hromadu jako přebytku potravin, tak je shromáždí a Superman se rozhodne, že si během jednoho dne zahraje na poslíčka a rozveze to do všech jako rozvojových zemí, do zemí v Evropě zastížených válkou, do Afriky, do Asie. No a s hrůzou zjišťuje, že všude ho nevítají úplně s otevřenou náručí, že bída a utrpení jsou stále přítomny a to je vlastně celý, ono to nemá moc jako příběh, on prostě Superman lítá z jedné země do druhé a tam na něho vždycky nějakým způsobem jako reagují a v jedné zemi je pomalu jako spasitel a mesiáš a v druhé zemi, kde vládne diktátor, tak je to nepřítel ze západu, který mu jde podkopat režim. No a celý to končí takovým jako sluníčkovým univerzálním poselstvím, a který na mě ale nefungoval a celý mi to přijde takový jako hrozně banální a moc mě to popravdě nebavilo. Opět stejně jako u Svobody a spravedlnosti, kde mě ten příběh bavil víc, on byl taky takový jednoduchý, ale stál na esenci toho hrdinství, tak tady je takový jako zvláštní. Když se ale kouknete na formát, tak je vám asi jasný, že Mír na zemi nevychází kvůli scénáři Paula Diniho, ale kvůli kresbě Alexe Rosse, protože to je veliký, abyste se tím mohli kochat. Že Ross kreslí, nebo spíš maluje vodovkama, akvarelem, snaží se být maximálně realistický a jo, některé panely tady vypadají naprosto úchvatně, když třeba Superman na začátku nese vánoční stromeček do města, je to nádherná scéna. Ale když to třeba zrovnám se s tou Svobodou a spravedlností, tak tam mi přišlo, že se tam jako Ross snaží mnohem víc a v té knížce jsem se pak jako pokochal. Možná je to i tím, že jak se mu tam střídají ty hrdinové. Tak chvilku koukáte na Flashe, který funguje na dynamice, na znázornění rychlosti. Pak tam máte Green Lanterna, který dělá kreace s tím svým prstenem. Tady máte vlastně furt Supermana, který akorát jako nosí bedny s jídlem. A lidi, co na něho nějak jako reagujou. Často je to zabraný z dálky, často je ten Superman třeba ze zadu, z profilu, aby si Ross úplně nemusel dělat starosti s tím jeho obličejem. Kolikrát postavy v pozadí tak jako jednoduše načrtává, rozmazává. Jako furt je to hezký, neříkám, že by ta kresba byla špatná, to vůbec ne, ale prostě Ross umí líp. A měl jsem z toho ten pocit, že buď nestíhal, nebo se mu úplně do toho nechtělo, ale když to srovnáte třeba se Zázrakama nebo s nějakým jiným jeho opusem, tak tam prostě je Ross na jiné úrovni. Takže jak to ohodnotit? Hele, příběh je jako palec dolů, ten mě nebavil vůbec. A moc jako nevím, co mě tím chtěl Paul Dini říct, že jako zlí diktátoři jsou zlí a hladomor je svině. OK. Kresba je super, ale říkám, rozumí líp a tak nějak mi to lavíruje mezi krčením rameny a palcem dolů. Asi spíš budu krčit rameny, jo. Jako za přečtení to stojí, krásně se na to kouká, ale
asi bych od toho čekal něco trošku víc, no. Tohle je úplně ta poloha toho Supermana spasitele, kterou já moc nemusím. Tak a jdeme na DCčka, na komplety. A na začátek tady mám Mezinárodní ligu spravedlnosti. Pokud si pamatujete, z prvního dílu jsem byl naprosto nadšenej, vychválil se vám ho tady do nebes, dokonce vyhrál komiks měsíce. Z dvojky už tak odvařenej nejsem. Neúplně kvůli tomu, jak by to bylo napsané, je to dělaný furt jako stejně, to znamená, máme tady bandu superhrdinů, která teďka jako zřizuje svoje pobočky po celém světě, zařizuje si ambasády a řeší první globální průšvihy. Furt je to psaný hodně odlehčeně, z těch supráků si to dělá legraci, je tam spousta vtípků, jsou tam výborné interakce mezi těma postavama, ale pokulhává strašně ta superhrdinská rovina. Kdy ono jako ta druhá knížka je oproti originálu, když to vyšlo v druhé knížce, osekává o nějaký sešity. A z těch 5 sešitů, co tady jsou, tak 2 ještě tvoří jako části crossover Millennium. Což bylo něco jako DCčkovská tajná invaze, kdy se zjistilo, že někteří lidi jsou Manhunters a snaží se udělat nějaký jako svoje čachry machry a hrdinové proti nim musí bojovat. No a ten příběh je jako osekaný, jsou tady jenom sešity z té ligy, takže jako dává smysl, ale prostě cítíte, že máte tak jako 20% příběhu, takže to mě úplně moc jako nebralo. Je tady excelentní první sešit, kdy si zřizují ty ambasády a kdy to je celý v tom duchu té jedničky, kdy se ty postavy štengrujou. A pak tady jsou příběhy, které spíš jako budují něco na další knížky. Jo, kdy se tady představují nový postavy typu Fire and Ice, představuje se nám tady diktátor, který nemá ten tým zrovna v lásce, představuje se nám tady tým globálních strážců, který je teďka jako násilně rozpuštěný. A všechno to jsou věci, které se jenom naťuknou, ale nijak nerozvinou. A přijde mě blbý, že zrovna tohle jako dali do kompletu, protože ta knížka takhle sama o sobě moc nefunguje. Jo, jako kdybych to měl hodnotit v kontextu celé té série, v celé Mezinárodní lize spravedlnosti, kterou já mám načtenou, takže chápu, že ty link, že to, co se tady řeší, je důležitý, ale jako objeví se, nebo projeví se to až dál, tak bych tomu dal palec nahoru. Pokud bych měl řešit tu knížku tak, jak je, s tím, že český čtenář už nedostane nikdy pokračování, tak jako krčím ramenama, no. Jako furt je to fajn napsaný, furt je to správně odlehčený, ale už to jako dost, na dost místech drhne, no. Minule jsem byl hodnej, minule jsem si prostě do první části nějakým záhadným způsobem vybral komiksy, z kterých jsem byl jako nadšenej a teďka tady budu spíš mrčet, no. Protože tady máme Supermana, krizi karmínového kryptonitu a to není moc lepší. Tohle je 90-kový Superman, ale s naprosto jako retro kresbou. Když se na to budete koukat, já jsem měl v prvé chvíli pocit, že koukám na 80-kový komiks. Je to crossover mezi 3 supermanovskýma sériema. Superman Adventures of Superman Action Comics, takže na tom dělá několik scénaristů. Díky tomu je to takový roztáhlý a ze začátku to nevypadá vůbec špatně. Lex Luthor se dostává k novému kryptonitu, který Supermanovi dokáže i nadálku vypnout schopnosti. Takže z něho je teďka úplně obyčejný borec, samozřejmě nechce se s tím smířit a furt se snaží nějakým způsobem chránit to lidstvo, vystupovat jako Superman, i když by šel po, já nevím, jedné střele, jedné raně do kytek. A tahle část mě jako docela bavila, líbilo se mi, jak Superman prostě má v sobě ty hrdinský ideály, jak prostě nedokáže jenom tak sedět stranou a přijmout osud, že už bude normální, ale snaží se udělat všechno pro to, aby se tomu Luthorovi postavil. To je super, ale pak se to tak jako v druhé části toho komiksu zlomí a začne to být 90-kově divný. Za prvé máme 90-ky. V 90-kách musí být každý hrdina ultra super uber cool a tím pádem nestačí, že má ten svůj klasický kostým. My mu musíme dát power armor. Takže máme Supermana v power armoru. Což je absolutní debilita. Vydrží mu to jeden sešit, ale je to strašný. No a potom tady máme jako civilní linku, kde scenaristům asi došlo, že mají najednou před sebou jubilejní sešit a bylo by super, kdyby se v něm stalo něco strašně zásadního. A tak Clark Kent vytáhne z rukávu něco, což přijde absolutně bez jakýhokoliv build-upu, působí to strašně nuceně. A přišlo mě to fakt jako debilně napsaná scéna na to, jak to má být zásadní. A ten konec prostě šel úplně do kopru. Ten slibně rozjetý příběh to zahazuje jak po superhrdinské lince, kde dochází ke scénám, které vlastně nedávají vůbec smysl. A to, co ví Lex Luthor a neví superhrdinové, je celý pomotaný a jak to asi dělá moc scénaristů, tak se prostě nechytají. A civilní linka je divná. Ty postavy se chovají fajn, ale prostě to zásadní rozhodnutí Clarka Kenta přichází strašně, jako strašně
jako blesk z čistého nebe. No. Nevím, to je problém crossoveru. Kdybych to celý psal jeden scénarista, mohl si tam připravit tu půdu pro to, co přijde v tom závěru, tak si to asi užiju víc, ale takhle, takhle palec dolů. Fakt jako ke konci jsem u toho už docela jako trpěl a přišlo mi to jako hrozná devadesátková slátanina. Jdeme na Znovu zrození, který je o něco lepší. Dobrý, pojďme si spravit náladu Flash. Flash je u mě dlouhodobě jedna z nejlepších sérií, co tady česky ve Znovu zrození vychází, píše Joshua Williamson a furt je dobrý. Teď tady máme příběh, který se vrací tak trošku k tomu Flashovému jádru, objevuje se tady Reverse Flash. Jo, to se musím zanadávat, kontinuita lidi. Tahle ta knížka, nebo mám tady jenom ten lentikulár, ale odznak vyšel, já nevím, v tom červenci srpnu. Tohle vyšlo v červenci srpnu. Sjednoťte si sakra překlady. Tady máme Flashpoint a Reverse Flash. Tady máme bod zlomu a reverzní flash. Držte překlady, lidi. To stejný, když jsem měl toho starého dobrýho Wolverina, přejel se překlad z UKKčka, najednou je tam zase Savage Land, když už se asi dva roky drží divá země nebo divočina. To je furt jako trošku bordel, ale zase se vracíme k poangličťování. To mě trošku jako štve, chápal jsem to v UKKčku, kdy se to tak jako rozjíždělo a je jasný, že Marvel má milion termínů, ale tyhle dvě knížky prostě přichází tak krátce po sobě, že to bije do očí. Dobrý, reverzní Flash, který už jsem jehl v tom odznaku, tak je zpátky, chce se pomstit Barrymu Allenovi a zatahuje do toho jeho civilní rovinu. Že jo, kdy Barry Allen randí s Iris Listovou a furt se jako nedokáže odhodlat k tomu, aby jí prozradil svou tajnou identitu, aby ten vztah posunul na nějakou trošku jako jinou úroveň, protože ona logicky cítí, že před ní má nějaký tajnosti, že se nechce vázat a začíná jim to skřípat. A tenhle ten komiks úplně bravurně kombinuje jak tu superhrdinskou linku, tak tu civilní linku, proplítá se to, záporák je správně děsivej, jako sice se tady řeší nějaký ty paralelní roviny a jiný dimenze a můžete v tom být trošku zmatení, ale když se kouknu čistě na to superhrdinský jádro, tak to přesně plní roli toho dobrýho, zábavního mainstreamu, který mám rád. Je to skvěle nakreslený, ta kresba je fakt jako dynamická, když se tady mlátí ti dva rychlíci, tak tam jdou vidět ty kinetický čáry, ty blesky, má to drive, tohle jsem se fakt jako naprosto užil. Jo, jako není to nic světoborného, není to komiks, na který bych vzpomínal i za 5 let po přečtení, ale fakt jako perfektně to zabaví, pokud máte rádi Flasha, rozhodně doporučuju. Vignerou. Moje oblíbená série ze Znovu zrození, je to série, s kterou nejvíc bojuju. Jsou tam díly, které byly fajn, respektive první díl byl fajn, jsou tam díly, které jsou levičácky divný. A Čtyřkamenné město pod hvězdou je díl, ke kterému mám takový jako ambivalentní postoj. Opět to píše Benjamin Percy, opět se na tom střídá několik kreslířů, kdy tady máme Juana Ferreiru a další. A opět je to bravurně nakreslený, opět je to nejlepší, jeden z nejlepších komiksů ze Znovu zrození po stránce kresby. I když ten Flash byl super, tak tady jsou skvělý dvojstránky po stránce panelování, je tady krásně přehledná akce, má tu dynamiku, má tu drive, tady fakt jako tu kresbu si maximálně užívám a takhle vypadá dobře nakreslený mainstream. No, po stránce scénáře už je to trošku horší. Ono to začíná trojsešitovým příběhem, kde si Benjamin Percy řekl, hele, Arrow před 52 měl sidekicka Speedyho, z kterého se pak stal Arsenal, pojďme mu ho dát i tady. A tak jako z ničeho nic začíná vytvářet příběh moderního Arsenala, do kterého chce narvat všechny ty věci, které pro něho byly typický i před Novou 52, jakože ujížděl na drogách a že se mezi sebou tak nějak hádali. A problém je, že jako na to nemá moc místo. Jo? Kdyby to byl jenom flashbackový příběh, tak budiš, on do toho ještě tlačí jako moderní rovinu, která se odehrává někde v indiánské rezervaci a Arsenal tam řeší vraždu svého adoptivního otce. Je tam prostě strašně moc věcí na malém prostoru. Takže se mu to jako trošku rozpadá, úplně to nedrží pohromadě tak, jak by mělo, ale je to jako v pohodě příběh. Tohle jsem si přečetl, je to sice jako levičácký v tom smyslu, že tady máme hodné, úžasné indiány a zlí developery, který tam staví zlý ropovod, aby měli z toho zlé peníze, ale budiš, tohle ještě jako beru, tohle jako šlo a pak se tam rozjíždí velký příběh Město pod hvězdou,
které, já nevím, má prvky, které jsou jako dobrý a zábavný, a má prvky, které jsou divný. Na začátku se nám tady objevuje skupina záporáků jménem Jezdci apokalypsy, který se zase platí zlí pravičáci a zlé korporace, a jejím cílem je totálně sejmout a izolovat Seattle. A doma to jako překvapivě docela logicky. Tady mi fakt přijde, že mají záporáci plán, který jako funguje a opravdu ho dokážou odříznout od letiště, od okolního světa, kontaminují, já nevím, vodu. A fakt je to promyšlený, fakt to není jako záporák, co by na Seattle mířil obřím laserem z vesmíru, takže za to jako palec nahoru, tohle se mi líbilo. A druhé straně potom tam máme záporáka, který je v jakési jeskyni v masce u pentagramu a mumlá se tam zaklínadla, a to mi přijde už trošku přitažený za vlasy, ale budiš. A potom tam máme Arrowa a jeho kamarády, kteří se s ním snaží něco dělat. Neseděla mi tady třeba svým chováním Black Canary, která se skoro na začátku pohádá s Oliverem Queenem o tom, jakou roli by měla hrát v těch dalších událostech. A já nevím, ona, ty její argumenty mi prostě přijdou hrozně divný a přitažený za vlasy. Na druhou stranu ta postava je na můj vkus tak strašně nalevo, že z jejího pohledu to může dávat smysl. A asi se teda jako chová konzistentně se svým charakterem. Jo? Jako, na mě to je divný, ale nevytýkám to tomu komiksu jako chybu. Potom tady ale máme mého oblíbeného politika z minulého dílu, což je kříženec Trumpa s Hitlerem, tak ten je opět jako šíleně pravicový jako předtím. To znamená, pojďme do toho města dát ty developery a ta lůza, co chce sociální dávky, ta ať si někde chcípne. Já prostě pravičáci jsou ty největší svině. A jako asi to tak nějak jako funguje, ten příběh působí ze začátku jako velký finále těch čtyřech knížek, ta akce je jako správně bombastická, docela se mi to i líbilo, když odhlídnu tady od těch věcí. Jenže pak přišel závěr a ten závěr je divnej. Tam jako Oliver Queen udělá něco, co už mě nedávalo vůbec smysl a už to nedokážu omluvit tím, že by se choval moc jako levičácky. Fakt mi jako nedávají ty jeho motivy jako logiku, no. Možná se to odhalí v páté knižce, možná se pak budu tukat na hlavu a řeknu si, aha, to byl celou dobu nějakého geniální plán, ale takhle to bylo divný. A je tam víc divných věcí. Je tam jeho parťák, který začne pracovat pro záporáka, protože přece záporák má peníze a peníze jsou super a kašlu na ideály, který jsem měl x předchozích knížek. Já nevím. Jako, má to dobrý prvky, má to blbý prvky, ale přijde mi to jako lepší z těch Arrowů, a pokud jste přečetli už ty tři knížky a baví vás to, tak tohle si myslím, že vás bude jako bavit taky. Jo a furt jako paradoxně, když jsem u čtvrté knížky, když už na toho Arrowa tak jako občas prskám, tak mě to asi jako baví číst. Ne z toho hlediska, že bych čekal, že to bude tak špatný, až to bude dobrý, ale že se v tom jako furt něco dokážu najít a zajímá mě, jak to bude dál a jakým směrem se to bude ubírat. No ale jako furt tomu ten palec nahoru dát nemůžu, i když bych rád. Jo. Kresba je prvotřídní, scénář je taková horská dráha. Místy dobrý nápady, místy to funguje, ale pak to zabije nějakou úplnou jako pitomostí a tím svým jako politickým přístupem, který do toho hodně promítá. No, takže tady je to taky jako krčení rameny, ale budíš. To jsem ještě neřekl, když tady mám čtvrtý knížky Znovuzrození, tak oni vychází ve dvou podobách, buď jsou obálky od českých kreslířů komiksu, tady Arrowa dělal Tomáš Kučerovský, Flashe dělal Petr Kopl. Pokud se vám jako nelíbí, tak si můžete sehnat i ty původní americký. Pokud jste sběratelé, můžete si koupit samozřejmě obě. Tak, pak tady mám Wonder Woman, opět obálka od českého kreslíře Michala Suchánka, který mu vyšly třeba děsivé radosti. Čtvrtá knížka Boží hlídka, poslední knížka, na které dělá Greg Rucka a střídá se na ní několik kreslířů. A zase je ta knížka, kde budu trošku jako brblat. Tenhle fakt jako mě to tak blbě vyšlo, že tady ten druhý díl je brblací a Lenny je starý nerudný důchodce, který musí na každém komiksu do něčeho rejt. Už jsem to říkal minule u třetího dílu. Díčko to vydává fakt strašně pitomně, že ve třetí knížce byly jenom, myslím, lichý sešity a tady jsou jo, jenom sudý sešity. Problém je, že zatímco u jedničky a dvojky to dalo dohromady jakože dva uzavřený příběhy, který se tak jako relativně prolíná, ale je to u té trojky a čtyřky už se to prolíná hodně. A tady vy vlastně máte, nebo sledujeme ten příběh trojky, tak jako, nebo ne trojky, těch prvních knížek z pohledu hlavní záporačky. Takové jako ženské verze Lexe Luthora, kterou Greg Rucka vykrádá sám sebe. Protože tuhle tu podnikatelku vymyslel, když psal Wonder Woman ještě před novou 52, pak jsem řekl, na co bych vymyslel novýho záporáka, prostě ji oživím a zmodernizuju. Je to businessmenka, která opovrhuje tím, co Wonder Woman představuje, nevěří, že by ideály lásky a míru mohly něco vyřešit. No a
dostane se do hry antických bohů, který něco provedou a ona chtě nechtě musí proti té Wonder Woman začít jako aktivně bojovat a snažit se najít Temisiru. A tohle fakt jako působí jako doplňkový příběhy, kde my teda ze začátku sledujeme ten příběh hlavně z pohledu té záporačky, která je teda prezentovaná spíš jako tragická postava, která jako podniká ty různé operace, financuje ty žoldáky, který po nich v předchozích knížkách šly, bojuje proti těm antickým bohům, aby když ten příběh dospěl do bodu, kde by to mělo všechno vyvrcholit, tak ten konec tady není. Ten konec je ve trojce. Takže pak je tady najednou epilog, kde dojde k velké bitvě, dojde k finále a pak ta jako záporáčka se odněkaď vynoří a baví se s Wonder Woman o věcech, které se v téhle knížce vlastně vůbec nestaly. Takže fakt vám doporučuju si k tomuhle vytáhnout i ten třetí díl a dát si to poctivě znovu, ideálně si dodat přesně v tom pořadí, v jakým to vyšlo. To znamená, že si přečtete první sešit ze trojky, první sešit ze čtyřky, druhý sešit ze trojky, druhý sešit ze čtyřky. Po stránce kresby je tohle naprosto luxusní, tady teda asi 7 kreslířů, kterým se na tom podílelo, ale zase říkám, takhle má vypadat výtečný mainstream, ty stránky jsou správně detailní, barevný, krásně se na ně kouká, postavy mají výborný design, ať už je to čarodějka Kirke, nebo ti antiční bohové, dvojčata, který přichází vydírat tu hlavní záporačku, tak jejich chování, jejich grimasy, jejich gesta, to všechno tady funguje naprosto skvěle. Ať už je to akce, nebo ty konverzačky, tady po stránce kresby jsem si to jako fakt užil. Jak to hodnotit? Hele, tohle to nemůžu hodnotit jako knížku samu o sobě. Pokud bych se měl čistě podívat tady na tyhle ty sešity tak, jak jsou, tak je to palec dolů, protože je to knížka, která začíná a nemá konec. Pokud bych to bral jako jeden celek s tou trojkou a tak byste se na to měli dívat, tak tomu ten palec nahoru dám, protože to je jako dobrý, tady jsou teda spíš ty doplňující příběhy, které jsou ale důležitý. Dává to tomu příběhu pozadí, dává to motivaci padouchům, vysvětlí vám to věci z té trojky, jako kdo byli ti dva psy, jak kdo byla ta malá holčička, která tam na ně čekala. A je to fajn. Co mě ale trošku mrzí, že teda po téhle knížce už se z Wonder Woman loučí Greg Rucka a jako za ty 4 knížky mi přijde, že toho moc nepředvedl, že převyprávěl Origin a řekl, hele Wonder Woman, ty máš úplně divný vzpomínky a máš je proto. A pak odešel. Takže a zrecykloval si svou záporačku. No. Jsem teda zvědavý, jakým směrem se to začne ubírat v páté knížce, jestli se tam začne řešit třeba jejich bratr, který byl nastíněný v tom úvodním sešitu znovu zrození a co vlastně s Dianou dál provedou. A opět na závěr tady mám Marvelovku a to první díl nové série Rocket a Groot. Ono se to tváří jako první díl nové série, ale fakticky to berte jako trojku série Rocket. Opět to všechno píše Scott Young, akorát je to prostě v době, nebo vychází to v době, kdy Marvel ve velkým přečíslovával ty svoje série. Je to úplně svým pojetím stejný jako dvojka Rocketa, to znamená, jsou tady krátký příběhy, které jsou většinou takový jako hrozně jednoduchý a slouží k tomu, aby tam bylo hodně akce, hodně přestřelek a hodně, nechci říct hláškování, spíš asi pokusy o hláškování, prostě mýval tam pronáší takový jako drsňácký věci a pálí po všem, co se hýbe. Na mě je tohle to strašně dětský po stránce scénáře. Jo? Ty příběhy jsou fakt na jedno brdo. Vezmeme primitivní xkrát viděnou zápletku typu Groot se dostane na planetu, kde ho začnou uctívat jako boha, aby ho v zápětí chtěli obětovat. A dáme do toho přestřelky, dáme do toho akci. Moc mi tady nesedl úplně první příběh, který je zároveň nejdelší, zabírá 3 sešity. A kreslil ho Filip Andrade a volí k tomu takový jako temnější a místy až jakoby hororovější styl, že se snaží pracovat s atmosférou, vyvolávat takový znepokojivý pocity a to je něco, co mě Rocketovi a Grootovi vůbec nesedí. To pojetí má být jako zběsilý, zábavný, třeskutý a vážný příběh tihleti dva neutáhnu, nebo aspoň tak, jak je píše Scott Young. Ten příběh je o tom, že Groot se probudí někde v poušti, má na svém těle vytetovaný různé věci a pomocí těch tetovaček navštěvuje různý místa a různý hrdiny a snaží se zjistit, kde je mýval Rocket. No a pak tam je jakoby linka s jakýmsi císařem, který je sadistický a mučí jiný vězně a jako asi vám je jasný, kdo ten císař bude, když se na něho podíváte, ale nebudu spoilovat. To mi přišlo jako strašně roztáhlý, strašně o ničem. Je tady třeba kopie té naší hlavní dvojky, Mišák Paket a taková zelená mechovitá věc, což má být asi jakože vtipný, protože ti dva se chovají úplně stejně a myslí si, že jsou v celé galaxii jedineční, nevím.
Tak jako po stránce scénáře jsem měl tady i problém to dočíst a ty příběhy mě vůbec nebavily. Proč byste si to měli případně pořídit, tak je to kresba. Nemyslím zrovna toho Andráda, který to otvírá, ale myslím druhou půlku knížky, kde už jsou krátký uzavřený jednosešitový příběhy. Jo, pardon, je tady sešit o tom, jak hrají dračí toupě s ostatníma superhrdinama a ten mě bavil i po stránce scénáře. Ten je pak jako správně nahláškovaný, správně trhlej. Oba dva se pak dostanou do týmu jako galaktického fotbalu, něco na způsob prostě rugby a to bylo super bláznivý, ale to bylo tak jako jediný. Ale proč o tom mluvím, tady tyhle ty příběhy, každý dělá nějaký kreslíř a každý dělá stylem, který není úplně typický pro mainstream. A ta kresba je výtečná, ta kresba je naprosto luxusní, je to cartooning, připomíná to právě ty grotesky, vytahuje to ty situace do absurdna, krásně se na ní dívá. Jo? Je to jako kdybych koukal na animák. Třeba napadá mě kresba, která byla v kakáčku u Plastikmana, ale tohle je ještě jako o několik levelů vejš a o několik levelů propracovanější. Jo? Tady si hrají s každou postavičkou v pozadí, když je tam velká rubačka, tak fakt jako každá postavička plní svou roli, každý se tam s někým mlátí. Dělali to pro mě úplně neznámý jména. Čtvrtý sešit Aaron Conley, pátý sešit Jay Fosgate, šestý sešit Brad Bean. A každý z nich je úžasný, každý z nich k tomu cartooningu a k té grotesce přistupuje po svým. Fakt mi přijde, že si na tom dávají maximálně záležet, na to, jak jsou ty scénáře banální, že tam vykreslují každou postavičku, snaží se o maximální vizuální komiku. Jo, i když je to skvěle nakreslený, tak tady bohužel tomu musím dát ten palec dolů, protože když máte problém ten příběh dočíst, tak může vypadat sebelý. Jo, když jako u Supermana byl naivní, tak jsem furt jako byl zvědavý, jak to teda nakonec vyvrcholí a co z toho vyleze. Tady vám je od prvních stránek asi jasný, jak to dopadne a jenom koukáte na ty krásný barevný obrázky. Jo, jako pokud jste kreslíři, pokud jste třeba Petr Koppel, zajímá vás cartooning, zajímá vás jako úplně jako jiný hravý styly, třeba i pro nějaký dětský komiksy, tohle si pořiďte. Kvůli té kresbě to stojí za to, ta kresba je super. Ale pokud hledáte jako dobrý příběh, tak za mě ne. Je to jako komiks pro děcka, ale mě to teda vůbec jako ničím moc neoslovilo. Možná, kdyby tam nebyl ten první dlouhý příběh a všech těch šest bylo krátkých, úderných, tak bych tam našel svoje, jako v tom příběhu s těma ragbama, ale takhle jeden příběh z celé knížky je jako hrozně málo. Tak to byly superhrdinské novinky za červen a červenec, ale nemám tady Aquamana, který vyšel 31.7. a úplně jsem ho semka nestihl zařadit, takže ten bude příště. Komiks měsíce, hele, ten je úplně jasný, avizoval jsem to minule. Je to Wolverine, starý dobrý Logan, to je kultovka, kterou musíte mít doma, ale protože už tady jednou vyšel, tak bych k tomu chtěl dát nějakou druhou knížku. Váhal jsem mezi Spectacular Spider-Manem, který stojí na výtečných postavách a na úžasném posledním sešitu s Jamesem, ale musím se nakonec přiklonit k Flashovi bezhlavýmu úprku, který kombinuje jak výbornou superhrdinskou akci, tak výborný postavy a tu civilní linku. Nemá tu civilní linku tak silnou jako ten Spider-Man, ten šel o tomu se to dařilo líp a měl hrozně příjemný dialogy, ale tady je prostě všechno v moc pěkné symbioze a Flash ze znovuzrození mám prostě rád. Tak, to už je ode mě fakt všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příští měsíc. Lajkujte, komentujte, koukněte na další videa, pokud se vám bubliny líbí, můžete je podpořit na Patreonu, dostat přístup k nějakým bonusovým videům. Já se budu těšit zase příště, komiksu zdar.